Ahoj, vítejte u nového videa. Dneska pro vás mám top produkty nebo moje oblíbené produkty za rok 2017, co se týká pleťové kategorie. Budeme se bavit o pleťové kosmetice. Ještě bych vám dneska chtěla ukázat produkty na tělo, moje hodně oblíbené, a produkty na vlasy. Já si myslím, že to už potom bude taková rychlovka. Takže hlavně bych se chtěla zastavit teda u té pleťové péče, která je pro mě úplně stěžejní, nejdůležitější, nejvíc mě baví. Jako obecně skincare mám v podstatě opravdu z celé péče. Samozřejmě se starám o sebe ráda, ale pleťová péče je mi nejbližší a řekla bych, že vůbec bych nemusela řešit dekorativku, ale skincare vždycky. Myslím si, že jenom ta pěstěná pleť může být krásná, protože pokud se o tu pleť nestaráte, tak i sebelepší, nejdražší make-up krycí vás nezachrání, protože na té pleti nebude dobře sedět. Samozřejmě tato kategorie je hodně individuální, takže to, co sedí mně, nemusí sedět vám. Je to jak se vším, je to i s jídlem, já si myslím, že jsem to už několikrát říkala do videa. Takže tady je můj výběr toho nejlepšího za rok 2017 pro mě. Ukážu vám nějaké odličovací přípravky, které já osobně velmi chválím, musím je vyzvihnout. Mám ráda přípravky, které samozřejmě nevysušují pleť, když je používám na odličování, které mě neštípou v očích a prostě nejsem po nich jak sušenka. A mám ráda přípravky, které se dají použít nejlépe ve sprše. Asi nejlepší odličovací mlíko, který jsem poznala za minulý rok, je odličovací mlíko od Alverde, který koupíte v DMku. Je to odličovací mléko z růží na suchou pleť, myslím, že i na citlivou pleť. Výborně vám to odlíčí oči, pleť, nevysušuje, naopak krásně hydratuje, sklidňuje a já ho můžu opravdu maximálně doporučit, stojí asi 80 korun. Mají v té řadě k tomu i tonikum, oni mají vlastně celou řadu, včetně masky, mají tam i odličovací ubrousky, krém, prostě ucelená řada, kde najdete skoro všechno. Myslím si, že i sérum. Určitě sérum tam mají, na to jsem se taky dívala, že vyzkouším. Takže tohleto zase jsem úplně takhle někde, určitě si koupím znova a je to úplně to nejlepší odličovací mlíko, jaký jsem teda za minulý rok poznala. Jména pleťové vody. Tam zcela jednoznačně nemůžu jinak, než vám ukázat růžovou vodu, která je moje úplně největší favoritkou, protože je úplně úžasná, mě hrozně vyhovuje, že je to tady v té variantě s tím šplichátkem, kdy, když nemáte i po ruce tamponek, můžete si to takhle krásně nastříkat, krásně vám to osvěží, sklidní pleť, je dobrá i na velmi citlivou pleť, nevysušuje, naopak krásně hydratuje, já jsem ji hodně ráda používala i před olejíčkem, když jsem nanášela. Opravdu všestranné využití, krásně sklidňuje i nějaké nateklé, opuchlé oči, je prostě výborná. Skvělá na osvěžení, na čištění, na fixaci make-upu. Já jsem se teďka koupila jinou růžovou vodu, zkusila jsem trošku jinou značku a není to prostě ono, takže já se vrátím potom tady k této, ale chci, jak říkám, doplácet nějaké zásoby. Nemůžu tady nezmínit kokosový olej i na odličování, protože tím se taky občas odličuju. Má to zase několik funkcí, jak na vlasy, na tělo, na pleť, já nevím, pro děti, do kuchyně a tak dále, všichni to znáte. A taky na to odličování, myslím si, že to je dobrá věc, tady ten je konkrétně z Lidlu. Nebyl moc drahý a myslím si, že dá se samozřejmě příjemný klasický kokosák. Samozřejmě ho schvalovat nejlépe v lednici nebo na nějakém suchém, chladnějším místě, protože on má nějaký bod tání, takže mohl byste mít z toho velmi rychle vodu. Myslím, že hodně praktická, univerzální věc. A mám tady ještě jednu poslední věc na čištění pleti, kterou vám musím doporučit. A to je koniaková houba, kterou seženete dneska už v každé drogerii. Já tady tuhle tu jsem kupovala, myslím, u Avonu. A je to naprosto skvělá věc. Já jsem se tím naučila čistit pleť ve sprše, nebo i třeba u umyvadla, je to jedno, kdy na to nanesete nějaký čistící přípravek, čistíte, je to hodně příjemný, spojíte vlastně s tím rovnou i masáž obličeje a perfektně vám to vyčistí i ty odumřelé kožní buňky a prostě dohloubky. Když namočíte, tak ona změkne, no a pak zase, možná jak ona schne, tak vám stvrdne. Takže skvělý pomocník na čištění pleti. Co se týká peelingu na obličej, tak z této kategorii stále hledám. Já mám nějaký peeling od Alverde, kde ty zrníčka jsou trošku hrubší, což mi úplně nevyhovuje.
A pak jsem měla něco v beauty boxu z Look Fantastic, ale to vám tady nechci ukazovat, protože to jsou zase hrozně drahé značky a nevím, jestli úplně sehnatelný a dostupný. Takže to vám nechci moc prezentovat. Chci říct, že masky teďka poslední dobou celkem flákám. Přiznám se k tomu upřímně. A jednu dobu jsem v maskách jela hodně moc. A musím říct, že standardně mou nejoblíbenější maskou je Yves Rocher Serum Vegetal. Já doufám, že se ještě prodává. Musím se mrknout na internet, aby vám teď zase nedala nějaký informace, aby se to potom nesehnali. Tak, přesuneme se rychle dál. Mám tady krémy, pleťový olejčka, nějaký sérum, oční krémy a tak dále. Takže vrhneme se na to. Tohle je pro mě úplně taková ta nejtěžší záležitost, kdy mám vybrat prostě jeden krém, který je ten nej a který teda nevíc používám a tak dále. Musím říct, že moje pleť je převážně po většinu roku smíšená, ale v zimě hodně suchá. Takže ty přípravky volím trošku jiné na zimu, trošku jiné na léto. Musím říct, že jednoznačně nejoblíbenější krém, který mi nejvíc vyhovoval, nejvíc seděl a který si určitě koupím znovu, jakmile dopotřebuju nějaké zásoby, protože opravdu tak by mi ty krémy mohly projít a to já nechci. Nechci takhle vyhazovat zbytečně peníze. Nejlepší krém za mě jednoznačně Embryolisse, který můžu doporučit maximálně, asi nenašla asi fakt lepší krém. V takové cenové kategorii s takovým účinkem, prostě super. Super, já už jsem několikrát vykládala, jak jsem se k němu dostala. Už to tady nebudu zmiňovat, jenom pozdravím Renatku. Je velice oblíbený mezi modelkama, každý vizážista ho chválí, každý make-up artista v zahraničí je to úplná topka. Jo, takže tohleto já si určitě koupím znovu, jak říkám, jakmile mi dojdu zásoby, bude na mé poličce v koupelně. Můžu maximálně doporučit úžasný krém, pod make-up, klidně na večer, nádherně výživný, hydratační, ale zase tak akorát, neskutečný krém, prostě neskutečný krém. Tady u nás ho seženete na Notinu, nikde jinde jsem ho zatím neviděla, ale stojí za to. Další krém, který určitě můžu doporučit, ale upozorňuji, že mi sedí spíš na léto, nicméně opravdu skvělý, je tady ten od Alverde, krém z růží, jak už jsem zmiňovala, odličovací mlíko, tak z té řady vidíte i krém a tenhle ten krém je teda denní, oni mají na více i noční krém, ten jsem teda neskoušela a možná ho zkusím, protože si myslím, že pokud bude víc výživnější, takže mi bude sedět hlavně teda na zimu a třeba na noc, jo. Určitě mi to taky láká zkusit, ale napřed chci dodělat opravdu ty zásoby, protože není možné, abych měla prostě tolik věcí, jo. Tady ten krém jsem doporučila i kamarádce a ta je s ním taky maximálně spokojená, už si koupila asi třetí balení. Já tohleto balení mám teda zatím druhý a můžu určitě říct jednoznačně, že si koupím další, jakmile mi dojde a pokud teda nebudu mít hledáčku něco jiného, co bych chtěla vyzkoušet, tak určitě v DMku tady ten krém najdete, myslím si, že za 79 korun a je teda taky skvělej. Ještě tady mám jeden krém, o kterém chci mluvit. A to je značka Martina Gebhardt. Tady o té značce už jste asi slyšeli v souvislosti, jak jsem mluvila vlastně o atopickém ekzému, kdy jsme používali měsíčkový krém pro děti, který nám maximálně seděl. Martina Gebhardt je pojem, co se týká biokosmetiky. Její produkty nesou označení Demeter, což je taky známka kvality. Myslím si, že ty produkty stojí za pozornost, protože mají úplně výborné složení. A já musím říct, že tenhle ten krém, který konkrétně mám, jsem si zkusila přihodit do košíku jenom tak, když jsem dělala nějakou objednávku. No a moc mě to zaujalo, protože když jsem koukla na to složení, tak jsem sedla na zadek, protože maximálně skvělý složení. Tohle to byl konkrétně sklidňující regenerační krém Summertime 50 ml. Tady ten krém mi nahradil jeden mnohem dražší krém, který jsem velmi ráda používala. A to je Benefit. Tady ten jejich známý hydratační krém v tom skle. Já už jsem o něm taky kdysi mluvila ve videu a tady ten krém určitě můžu doporučit, ale protože stojí strašný peníze a pro ženy na mateřské, myslím si, že ne všechny ženy na to opravdu mají upřímně na tento krém a já už bych si ho znovu taky nekoupila. Ráda hledám alternativy a v tomhletom případě jsem tu alternativu našla, protože tady ten krém mi bohatě zastoupí tento krém. Tenhle tam mi teda sedí hlavně na tu zimu a na noc je opravdu skvělej. Nádherně pleť zhydratuje a ráno, když se probudím, tak pořád je ta pleť taková naducená. Přesně ten samý účinek jako Benefit, jo, takže já nevidím důvod, proč utrácet
1000 nebo 1200, kolik tento krém stojí. Tenhle ten krém stojí tuším 300-400, i kdybyste dali maximálně 500, furt je to lepší cena, polovina, než prostě ten benefit. Jo. Takže to je můj názor. Přesouváme se na olejíčky. Olejíčky, to je taky moje velká láska, ráda olejíčky používám, zkouším, ale teďka zase se snažím nějaké dopotřebovat a pak se zase vrhnu třeba na jiné. Když potřebuju vypnout pleť, mám na to tenhle ten olejíček, je to kaktusový olej neboli opuncie, je teďka hodně známý pojem opuncie, opunciový olej, všichni chtějí, všichni objednávají, mluví se o tom ve videích, ale já tady ten opunciový kaktusový olej mám hrozně dlouho. Já jsem ho, myslím, kupovala už v roce 2016 a myslím si, že i v tom roce jsem o něm mluvila, určitě ve videích. V pár videích se objevil a já tohleto kupuju jako kosmetickou surovinu. Akorát, když si kupujete takový ty drahý opunciový kaktusový oleje, tak jsou neskutečně drahý. Myslím si, že předražený. Kaktusový neboli opuncový olej je to nejdražší olej na světě, ano, pro svou kvalitu. A já věřím, že v tom není rozdíl, když používám tento a kdybych používala ten dražší za 1000 korun. Je toho teda 10 ml, ale mě tady ten přišel asi na něco málo přes stovku, tuším. Každopádně dávám dolů odkaz pod video, kde to kupuju. Tohle to je úplně super liftingový vypínací sérum, kaktusový olej, má ty úžasné účinky, že opravdu krásně vám vypne tu pleť, prozáří. Je to neskutečný ten účinek, já bych tomu nevěřila, kdybych to prostě nevyzkoušela, kdyby mě to tak na někdo říkal, tak bych řekla, no jo, tak, ale opravdu to tak je. Opravdu musím říct, že nemám tady ve své sbírce plaťové nic tak krásně liftingového, byť se chci podívat ještě na nějaký jiný potom přípravky tento rok, který bych chtěla zkusit, kyselnu hyaluronovou čistou třeba v séru a tak dále, tak prostě tohleto mi zatím stačí, vyhovuje, jo. Takže uvidíme, jak to bude dál. Každopádně potom to se určitě podívejte, ale nekoupujte si to prostě za 900. Jako můj názor je super, že tady ten má 10 ml, takže maximálně vyhodíte, já nevím, kolik stovku nebo něco málo přes stovku. Já mám pocit, že to ani stovku snad nestalo, ale to není pointa toho, co jsem chtěla říct. Chtěla jsem říct, že když si objednáte nějaký prostě velký olej, který má 30-50 ml, tak když vám to prostě nebude vyhovovat, nebo kdyby vám to vyhovovalo, tak mě by to prostě nebylo tak dlouho používat, protože já pak chci třeba zkusit něco nového. A já mám prostě ráda firmy, které nabízí malý olejčky, třeba 5, 7, maximálně 10 ml, protože pro mě je to lepší. A je to lepší na to vypotřebování, protože když potom střídáte další věci, tak ono vám to může prostě velice rychle projít. No, jdeme dál. Teďka tady mám dva olejíčky, které podle mě taky musím zmínit, a to je biošípkový olej od značky Nobilistilia v biokvalitě CPK Bio teda. Výživa v pleti v každém věku, účinný proti vrázkám. Hodně příjemný olej, jediné, co mě na tom dost vadí, je ta vůně, kdy v tom cítím rybinu a on je takový oranžový, nebo do žluta, jo. Takže může barvit, kdyby vám to prostě spadlo nebo kaplo na nějaký bílý tričko, tak to nevím, co by se stalo, ale asi by to zanechalo nějaké fleky. Já jsem si toto každopádně brala i do porodnice, protože mě u druhé dcery čekal plánovaný císařský řez, takže jsem si tím mazala potom i jizvu, protože šípkový olej se doporučuje na hojení jizviček, jizev, po nějakých třeba zákrocích a tak. Co je na něm ještě to výborný a zázračný, že taky umí vypnout pleť jako jemně. Určitě ne tak třeba jak ten opunciový olej, ale já taky z toho cítím, že mi dělá velmi dobře a tenhle teda můžu taky doporučit. A držím tady v ruce hydratační sérum, které je od firmy Delibutus, je to česká firma. Já ráda podporuju tady ty české značky a myslím si, že to vedou dva kluci. Je to konopný olejový sérum Balance, ideálně se teda hodí spíš na smíšenou pleť, ale oni mají v nabídce i na masnou pleť, i na suchou pleť. Tohoto sérum jsem kupovala asi za 200. Musím říct, že zase jediná nevýhoda je, že má 30 ml, takže asi bude hodně dlouho trvat, než ho spotřebuju, protože oni ty sérum mají ještě tu schopnost, že vám skoro neubývají. Stejně jak ten biošípkový olejček mám taky dlouho, tak já zase na něm oceňuju to, že i v tmavé lahvičce, to je taky důležitý. A vidíte, že taky tmavá lahvička. Byla bych radši, kdyby mělo třeba 10 ml, protože samozřejmě bych si zkusila objednat něco jiného, nebo případně tohleto, jak říkám. Jde mi hlavně o to, abych mi ty produkty neprošly. No,
Je tady napsané, spotřebujte do 12 měsíců, datum výroby 3.4.2017, takže bych ho měla do začátku dubna spotřebovat. Nevím, jestli se mi to teda podaří, protože střídám samozřejmě šípkový olej i tu opuncí. Takže mně přijde takový hodně uspokojující to sérum. Tu pleť krásně hýčká, nádherně voní, protože tam cítíte tu levanduli. Musím říct, že tohleto sérum voní úplně stejně, jak celosvětově nejznámější asi sérum na světě, protože to tak přijde, nejvíc vychválený Kiehl's Midnight Recovery Concentrate Serum, který voní úplně totožně jak toto, je to neskutečné, ale je to tak. A já v něm teda upřímně nevidím žádný, tady v tomto nevím teda žádný lepší účinky než v tomto. Jo? Byť tady dáte, já nevím kolik, jak jsem říkala, ty 200, tady dáte přes 1000 korun. Takže zase jsem našla alternativu pro mě. A byť tohle to je směs těch olejčků, je jich tam teda trošičku víc, těch blahodárnějších, tak mě prostě tohle to serum vyhovuje víc. A už jsem to taky říkala v nějakém videu, takže já mám ráda, když takhle můžu nahradit nějaký ty dražší věci, které mi sedí, jako je Benefit nebo Kiehl's, nějakýma takovýma českýma věcma. Takže super paráda. Určitě se potom mrkněte, pokud máte smíšenou pleť. Mě teda tohle to vyhovuje i na... Teďka v zimě mám teda tu pleť suší, vyhovuje mi to i teď. No, přesunu se asi na oční krémy a tam to bude úplně jednoznačně, tam jsem s ničím neváhala. Nebude to, myslím, pro vás žádný překvapení, když vám ukážu od Alverde tady to sérum s Q10 z výtažky Goji. To teda od 30 let. A je to výborný oční sérum, hrozně příjemný, stačí strašně malinka to nanést, takový dňobík, vydrží vám neskutečně dlouho a myslím si, že zase ještě nějakou dobu vydrží, mám pořád to první balení, protože střídám ještě teda jeden, ale dáte prostě takovou kapičku, jo, prostě to jsem ještě možná dala moc, jo. Krásně poďupkáte, tohle to má úžasnou schopnost, že to sérum se hned vstřebá, takže pak nanášíte korektor a co potřebujete. Stojí v DM-ku asi 100, ale je naprosto báječný. Jako tohle to řadím opravdu jako mezi top produkt u mě, co se týká očního séra. Je příjemný, krásně hydratační. No a ten druhý oční krém, který občas taky ráda použiju, protože je liftingový, takže anti-age efekt, je tady ten Sebamed, vyloženě v názvu má anti-aging. Q10, protivrázkový, hydratační, vyhlazuje, dodává vlastně pokožce to, co potřebuje pod těma očima a zase je výborný, já nevím, stojí myslím kolem 150 korun, já teda k tomu mám i krém a ten krém se mi nezdá tak super, jak prostě ten oční krém. To mám rozděleno následovně, tenhle ten hydratační, tenhle ten liftingový. Pak už mám tady takové specialitky na pleť, ale musím je sem samozřejmě zařadit, protože to je nezbytná část mé péče o pleť, zvlášť, že třeba používám olejčky a to je termální voda La Roche-Posay. Tady to 50 ml balení mi vydrží neskutečně dlouho, já to velmi ráda používám nejenom v létě na osvěžení pleti, ale taky před nanášením olejčku, kdy se mi zdá, že potom ten olejček se lépe vstřebává, má lepší účinek. Prostě celkově mi to tak k tomu, k těm olejčkům, ta termální voda sedí. Jo? I před to opuncí to nanáším, výborný. Myslím si, že široké využití a jak říkám, nejenom v létě. A koupíte v lékárně to 50 ml balení, většinou vždycky se pohybuje v akci kolem 79 korun, většinou to tak vídám. A nemám potřebu zkoušet žádnou jinou, protože ta laruška mi fakt vyhovuje. Mám tady ještě jeden poslední produkt, který vám musím ukázat, protože to je taková specialita, takový nadstandard, já tomu říkám, protože aloe vera, hydratační gel nesmí chybět v mé výbavě v péči o pleť a je to taky produkt, který si zaslouží pozornost, protože je velmi příjemný, nejenom třeba zase v létě na nějaké sklidnění pleti po opalování, ale když potřebujete svému standardnímu krému dodat trošku víc hydratace a zvýšit tu hydrataci. Je to i výborný jako podklad pod make-up, si myslím, protože zase krásně tu pleť vyhladí. Já musím říct, že od BioAromy tady ten gel mi moc sedí. Já třeba mám od Urtekramu hydratační gel v takové zelené tubě a ten není zdaleka tak dobrý jako tento, protože mám pocit, že ten od
Urtekramu trošku lepí, je takový lapkavý. A přece jenom ještě jsem tady našla jednu věc a to je opalovací krém nebo krém s ochranným faktorem, který jsem používala v létě. Používala jsem na obličeji tady ten Eco Cosmetics, on ten obal nikdy není moc vidět na tu kameru. Kupovala jsem ho ve Zdravé výživě, ta 30 se mi zdá taková dostačující tady na naše podmínky, protože já jsem dřív i tady používala 50, nejčastěji pizbin, ale chtěla jsem něco přírodnějšího nebo bio a tak dále. Ecocert, voděodolný, UVA, minerální filtry, 100% přírodní, organik a tak dále. A myslím si, že by vyhovoval akorát, co je na něm to mínus, že on je takový trošku hutnější a trošku hůře roztíratelný, ale já jsem s ním byla spokojená, byla z něho cítit prostě ta kvalita, když to tak řeknu. Akorát ta cena není moc úžasná, protože stálo, myslím si, že 450 korun. Já se určitě tento rok mrknu po něčem jiným, protože tady myslím si, že je sice 01 2020, ale úplně tomu nevěřím, že by tak jako fungoval na tu 30. Jo. Myslím si, že se čím je ten produkt starší a otevřený a už to používali, tak tím se tam ztrácí to SPF, že už to třeba není 30, ale funguje to třeba jak 10. Byl moc příjemný, akorát 75 ml jsem neměla šanci spotřebovat jenom na obličej, ale tento rok se chystáme k moři, takže určitě budu pátrat po nějakých dalších výrobcích, co bych mohla zkusit. To by byla teprve pleťovka. A já když to nenatočím dneska, tak už to asi nenatočím. No, jedeme na sprchový gely. Jsem chtěla zahrát na frajerku. Poslední dobou hodně ráda nakupuju sprcháče v Rossmannovi, protože mi to přijde ten výběr trošičku víc širší nebo zajímavější a mým hodně oblíbeným sprcháčem a cenově úplně bezkonkurenční. Kupuju asi za teďka, nevím, 19 korun tady ten sprcháč od Isany, který přenádherně voní. Je opravdu úžasný. Mám asi čtvrtý balení, už vám to ani neukazuju ve spotřebovánu, protože by se tam furt opakovalo a byla by to nuda. Ale je to olejový komplex, velmi suchá pokožka, jemný sprchový olej, nádherně, prostě nádherně voní. To je tak čistá, krásná, svěží vůně, krémová. Prostě líbezná vůně, no, pro mě. Není co řešit, je to fakt super sprcháč, prostě pro mě. Nádherně potom jsem provoněná, jo? Což je úplně to nejlepší na tomto. Další sprcháč, který je přírodní, koupíte ho v Rossmannovi, je to značka přírodní kosmetiky, je Altera, je to něco jak Alverde, ale Altera podle mého tu pokožku zanechává provoněnou, v tom je ten zásadní rozdíl. Tento kupuju asi za 39 korun, prostě kolem 40, je to privátka Rossmanna. Bio Orange Bio Vanilka. Nejnádhernější snad vůně, zase tady s tímto, toto jsou moje dva nejoblíbenější sprcháče z Rossmanna, jo, momentálně. Úžasná aromaterapie. No, miluju to. Prostě to je tak něco neskutečného, když se tím sprchujete prostě ráno, já se teda nesprchuju ráno, ale kdybyste se s tím sprchovali, tak ta energie snad vydrží skoro celý den. No, prostě to vás musím nabít a nakopnout. Levandulový sprchový gel od Veledy, úžasná aromaterapie. Kdo máte rádi levanduly, tohle to musíte zkusit, protože to je zase blahodárná věc. Já furt říkám tady blahodárná dneska, ano. Ale skvělý, přírodní, biovarianta, prostě švýcarská kvalita a já nevím, co bych k tomu řekla. Prostě pokud to nevyzkoušíte, tak asi nemá cenu moc, co tady říkat, protože se o to musíte přesvědčit sami. A pokud ten produkt stojí, nevím, 200, tak jako fakt za to stojí. Jo. Jednou za čas ano, protože jak už jsem někde říkala, nekouřím, nepiju, já se většinou teďka do té své péče až tolik nevrážím, většinou vždycky všechno dávám na děti nebo pro děti, kupuju dětem, tak si chci koupit jednu za čas kvalitní sprcháč. Tak, tečka. Pak tady mám ještě jednu věc, která mi přišla v beauty boxu, Look Fantastic, a myslím si, že se to řadí pod The Body Shop, ale zase nevím úplně přesně. A je to nějaká veganská značka bez parabenů. A je to tady ten tělový peeling, který vypadá jak káva. On se tam si jmenuje kávový peeling. A je teda s kokosovým olejem, s vitaminem E a s mořskou solí. No a tohle je prostě zase bomba, protože to máte pocit, jako že se na sebe dáváte prostě kávu, teď to rozmasírujete, nanesete tam vodu, teď to začne trošku pěnit. Neskutečný, úžasný. Voní to jak káva. Ale já teda miluji vůni kávy, mě tohleto vždycky nakopne, když si to použiju v té sprše. Tohle je prostě úžasný, škoda, že
Škoda, že vám to tady nemůžu předvést, tu aplikaci. A zjistím, kde se to prodává, dám vám odkaz pod video, protože tohle to je super. Ježíš, je možný, že to video už točím tak dlouho, to je šílený. Bože, já to fakt nemůžu točit rychle celé. To jsem si měla jako předsevzetí. Mám tady jeden tělový olej na tělo, který úplně zbožňuju a proto vám ho musím ukázat. Je to levandulový tělový olej, je to vlastně tady k té řadě. Je to taková ucelená péče. No, tohleto balení má 100 ml. Zase za mě by mohlo být klidně menší, protože tohleto, než spotřebuju, to taky bude asi trvat. Je to takový klidný potom spánek a já mám pocit, že to funguje. Je to fakt příjemný, neskutečně příjemný. Samozřejmě cenově je trošku dražší, ale myslím si, že je produkt kvalitní a že se to vyplatí. A vydrží vám to neskutečně dlouho. No a ještě jednu věc na tělo, tady mám bambucké máslo, které používám teda hlavně pro děti, ale zvykla jsem si to používat i u sebe. Hlavně pro tu vůni, je to neskutečný. Tohleto bambucké máslo je teda od firmy Purity Vision, tím asi začnu. Tohleto kupuju v DM-ku za 149 Kč, těch 100 ml. Já jsem to nikdy jinde za takovou dobrou cenu neviděla. Těch 100 ml je menší balení, oni pak mají ještě větší balení. A je to takový univerzální, vysoce výživný, multifunkční přípravek. A ono to prostě voní jak čokoláda. Tyjo, to když otevřete, tak já bych se pomalu bála, že mi to děti sní. Protože to je opravdu úžasný. Já to dětem mažu i na samozřejmě hodně suchou atopickou pokožku, to je taky parádní. Určitě si to zabalím sebou na dovolenou, až někam budeme cestovat. Tak a pojďme se rychle přesunout na vlasy. U mě je vlasová péče hodně jednoduchá, já v podstatě používám jenom kvalitní šampon, který mi stačí a teď vám to ukážu. No, ukážu vám tady zase nějaký prázdný obaly, protože jak říkám, teďka potřebuju dodělávat zásoby. Co mi maximálně vyhovovalo minulý rok je tady ten šampon od Urtekram, který je s jílem. Je to na objem, 100% přírodní organický šampon, vegan, netestováno na zvířatech. A píšou tady, že dodává vlasům objem, tradiční africká péče o vlasy s mídlovým kamenem, aloe vera a mátou, bez SLS, parabenu a tak dále, bez minerálních olejů, bez silikonů samozřejmě, bez syntetické parfumace, výborný šampon. Za mě neznačně je jeden z nejlepších šampunů, jaký jsem kdy zkusila, na objem, na mastný vlasy, výborný a nádherně voní, jak by kačky mentos. Další šampon, který je přírodní, je od Santé a ten mi taky moc vyhovoval. Je to takový rodinný šampon, kde je biopomeranč, biokokos, organický, přírodní, vlastně v podstatě stejný jak tento. Oba dva šampony teda nádherně voní, ale tady ten to zabil, protože to je tak neskutečná pomerančová vůně. Úžasná. Já jsem se na ten šampon do sprchy vždycky těšila, jenom, nejenom kvůli té vůně, jak i kvůli tomu účinku, ale ta vůně, to je... plus. Mně se prostě líbí, že to složení je takové jednoduché, účinné a já hlavně vyhledávám šampony bez silikonu. To je pro mě naprostý základ. Takže tyhle ty dva můžu doporučit. Perfektní šampony. Co se týká konvenční kosmetiky a šamponu, tak tam hodně ráda si kupuju tento od Alverde. Je to varianta Sensitive s bioechinaciou a s biojojobou. A je na citlivou a podrážděnou pokožku, kterou já nemám, ale já jsem tam kdysi četla to složení a prostě jsem si říkala, jako jo, zkusím to. A maximálně mě to překvapilo, protože je pro mě příjemný, vyhovuje mi, nemastí mi pokožku, hlavy jako hodně rychle, ale naopak mám vlasy krásně lesklé, hydratované a ty vlasy si mi asi po třech dnech. Myslím si, že stojí kolem 60 korun, mají samozřejmě několik druhů, koupíte to v DM-ku, je to přírodní kosmetika a za mě teda úplně parádní šampon. Ještě mi vyhovoval šampon od Bione Cosmetics, Cannabix, jejich konopný šampon, ale teďka to docela převálcovala tady ten nos. Masku na vlasy, já bych ráda nějakou přírodní, bez parabenů, hlavně bez silikonu. Pokud nějakou takovou znáte, používáte, určitě mi to napište. Já jsem teda párkrát zkoušela tady tuhle tu regenerační masku od Alverde, avokádovou, která je za mě příjemná, ale nemám to s čím srovnat, takže vám ji tady ukážu. A pojďme na deodoranty, což je moje oblíbená kategorie. Já deodoranty bez aluminia, podotýkám bez hliníku, zkouším strašně ráda. Ukážu vám dva moje jednoznačné favority, ke kterým se asi budu vracet neustále. A to je Sephora Nevinnost. Je to organický krémový deodorant, který sice nanášíte prstem, musíte se potom umýt, ale je neskutečně účinný, výborný, mají asi 3 voňavé nebo 4 voňavé varianty, stojí asi 167 korun a je dokonalý. Prostě
opravdu vydrží celý den. Já krásně voním, když teďka hodně cvičím, tak opravdu funguje to. A asi opravdu moje topka. No a co jsem ještě objevila v minulém roce, tak je Biorytme 100% přírodní deodorant, který je taky super. Opět bez hliníku, přírodní deodorant, tady je výhoda, že to máte v tom šroubovacím provedení. Tady u toho se dá koupit malá varianta, asi za 159 Kč, a pak velká varianta za 240. Za mě nejlepší přírodní deodoranty bez aluminia. Já mám pocit, že to video bude mít hodinu. Tak teď se pustím do stříhání. Ne, teď se půjdu najíst, protože mám pocit, že už poslední 5 minut si mluvila z hladu. Tak. Takže toto byl můj výběr toho nejlepšího za rok 2017. Se budu těšit na vaše případné komentáře, co jsou vaši favorité. Já vám děkuju za pozornost, mějte se moc krásně, pokud se vám video líbilo, určitě budu ráda za váš like. Tak ahoj.